Dobrý den. Vítám vás ve městě Kuřim, které je vzdálené pouhých 15 km od Brna, což znamená výbornou dostupnost jak vlakem, tak autem či autobusem. Výhodou bytového domu, ve kterém se nachází byt 2 plus KK, který bych vám dnes chtěla ukázat, je jeho umístění. Umístění v klidné části města, takže jste ušetřeni od ruchu hlavní silnice. Další výhodou jsou široké chodby a výtah, takže přistěhujete prakticky cokoliv. A vlastní byt disponuje dvěma balkóny, což je přece úžasný, tak se pojďte podívat. Tak jak se vám byt líbil? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat. Mějte se krásně a brzy na viděnou.